Ve finále smíšené čtyři na mistrovství České republiky ve stolním tenise je sobě nastoupí Tomáš Konečný a Dana Čechová. Proti páru Michal Obešov a Anna Matelová. Rozhodčími zápasů jsou pánové Stanislav Haralík a Pavel Bakalář.
Thank you.
Finálový program mistrovství České republiky ve stolním tenise bude za malou chvilku pokračovat finálovými zápasy ve čtyřech mužů a čtyřech žen.